Mercedes-Benz Prague Fashion Week patří mezi největší módní události v České republice. Podporuje slovenské i české tvůrce. A jak to probíhalo, na to se právě teď půjdeme podívat. Protože to je strašně filozofická otázka, ale vlastně můj outfit má na ní odpověď. Já jsem si vzala velice sustainable oblečení, které jsem na sobě už jednou měla, a ty džíny jsou vlastně otočený na ruby. Tohle to jsem měla na Fashion Week, tuším, že před rokem a půl, a vlastně jediné, co jsem doplnila, tak je tato kabelka, ale myslím si, že takhle by to mělo být možná. Pro mě je současná moda vlastně možná upcyklování, možná jako znovu navracování. Teď jako vidím, že i ty máš na sobě taky trochu jako retro, a to mi přijde super. Myslím, že jako vintage je budoucnost. Asi řeknu úplný kliše, ale vyjádření sama sebe bez jakéhokoliv slova. Současná moda pro mě znamená jakousi svobodu a volnost. Moda pro mě znamená jakýsi sebeprezentování, takže nekladu v tomto jako žádné meze. Můžeme vyjádřit třeba v rámci Fashion Weeku, vyjádřit svoje nějaký vnitřní, co normálně nemůžeme. V rámci práce, protože musíme dodržovat nějaký dress code třeba. Ale tady vlastně a konkrétně dneska si můžeme oblíknout cokoliv. A já konkrétně mám sako ze sekáče, který mi přišla kamarádka, a vlastně doplňuju to potom už prostě nějakýma crazy aktuálně trendama. A můžeme ukázat, že vlastně nemusíme jenom nakupovat ve velkým, ale můžeme i recyklovat. Moda je něco, co vlastně by mělo za mě inspirovat a třeba i utvořit nějakou náladu. Vlastně, co si člověk obleče, tak se nějak cítí. Originalita. A snažím se poslední dobou moc jako nakupovat kousky, takže spíše přesně nějak roztrhám nebo přešmiknu a takhle, no. Nebo se káče taky, no. Moda pro mě znamená vášeň a obrovská část dňa. Současná moda, já si myslím, že je velmi kreativní a záleží od jedinci a určitém stylu oblíkání. Pro mě je to způsob vyjadřování. Moda pro mě neznamená jenom oblečení, ale znamená to pro mě i životní styl. Je to, protože sám navrhuji, tak je to neodmyslitelná součást mýho života. Současná moda pro mě v této době je hodně univerzální, z toho, co tak vnímám. Vnímám to hodně na to, vemte si na sebe, co chcete, hlavně ať je to comfy, trošku možná výstřední. Současná moda pro mě znamená určitě nějak how to express yourself, how you feel, what you want to say to the world. A vlastně tento outfit mi pomohl obléct z make-up právě Honza, jeho nahavice právě z druhého ročníku a top takisto z prvého ročníku vlastně jeho z vysoké školy. A doplňky jsem si už nějak zohnal sám. Pro mě je moda svoboda určitě, to ať se každý dělá, co chce. Tak pro mě rozhodně znamená nějakou formu exprese, líbí vyjádřit, jak se v tu danou chvíli cítím. Pro mě znamená moda být nějaký trošku extravagantní, ale zároveň decentný. Nezapomeňte nás sledovat na všech sociálních sítích. Instagramu, Facebooku i TikToku. Jo, a na YouTube si zapněte zvoneček, ať vám neuniknou žádný novinky ze světa fashion, beauty a glamour.